Ahoj lidi, jsem tady s mým bratrem Kubou. Ahoj. Kdybyste se náhodou ptali, proč se brácha jmenuje Honza jako já, tak je to kvůli tomu, že hraje na mém starém účtu. Jinak dejte like, odběr, pokud se vám toto video bude líbit a zkusíme spolu novou mapu poušť. A nejde to, jak jsem si myslel, takže budeme muset jít buď to na jungle, nebo na jakou kubu půjdeme? Na poušť, ne, tu nemáš táhlou. Tak půjdeme na klasickou a pak si ještě dáme. Tak jdem? Boty neřeš, pane bože. Tak, pokud se vám moje tvorba videa bude líbit, můj kanál, dejte odběr, like a takový ty blbosti, co se vždycky říkají. Kdybyste náhodou zase slyšeli nějaké mé zvířecí kamarády, tak je to kvůli tomu, že zase natáčím ve dne, takže mý ptáčci jsou o 106 brepťouní. A už jsem ve hře. 30 sekund. Co ty už jsi taky ve hře? Jseš ve hře, ty kine! A vyjde za tebou. Já nejsem obluda, já jsem hezká ženština. To už nedáš. Vydal jsem. Tak. Jdem do toho bílého. Jo. Pokud byste chtěli, abych hrál víc na YOLO, jakože bych... No tak ty jo, ty seš magor, který otevře dveře a se střílí do prázdné místnosti. Tak já za to nebudu. Jinak pokud bys... Jdeme na tu bílou horu, chceš? Jo. Ne. Jo. Tak tam. A já to vypnu, protože nikoho poslouchat nechci. Já už pane. Ty jsi se ode mě oddělil! No tak dobrá. Kdo tam bude první, má nejlíp shield. Jak vysoko seš? Já. Jsem úplně. Kecáš. Ne, ne, a to už zase to je dobrý. Jinak. Ty si pak otevřel padák. Hej, koukej se nahoru, tak letíš rychlejc. Pokud byste chtěli, abych hrál víc na YOLO a víc bych jakoby hantil a padal do města, nejsem zrovna dvakrát takovej týpek, který padá do měst. Takže my o tom samozřejmě můžete napsat. A mám velký bugy. Protože si nedopad. A tom jsem. Já nevím, kam si dát, aby mi to nevadilo. Tak. Kdybyste se náhodou ptali, proč mám tak náhle zvuky, tak to kvůli tomu, abych lidi slyšel, kdo chodí. Můj brácha je zaplý nemá, takže byste neměli nic slyšet. Ne, nebudeš je mít zaplý. Je zóna už. Kecáš, to bude rychle. Ty nejsi v zóně. Kámo, snad nebude muset jít tam do té radioaktivní zóny. Co? Mám velký FPSka. A sere mě to. A ještě omluvte můj sleník, nikdy s prostým slovem to říct nejde jinak. Hej, kde seš ty jo? Už ke mně běžíš, jo?
Ježiš, na tý hoře, jo. Buk? Já utíkám do západní Německa. Já zkusím tohle velký barák, i když občas mě nic moc... dobrý, to bylo moje nastavení. Ty ťapka, ty poty. Jinak... už nevím, co bych vám řekl. Jo, a kdybych byl náhodou... kdybych náhodou byl moc potichu, tak... mě omluvte kvůli tomu, že někdy jsou ty akce fakt napjatý a prostě nemáte čas to komentovat. Teďka slyšíte týpka, bojíte se. Dobrý, já už jsem se lek, že je tady nějaký týpek, ty jo, to ty byl asi ty. Že bych měl 50 nábojů? Jo. Kamo, měl jsem 50 nábojů v tom týmní zbraní, ty vole, a vyhrál jsem s tou zbraní, si si ji nechám zase. No já nestřílím. Nemám důvod, co začím. Ška, yeah, nazdar, a nechápu, proč se zbude toho. Tyhle zbraní, kámo, to je lepší. A mám na skar, konečně mám skar, kámo, a ne. Kubo, počkej mě, rychle, mám tady týpka. Kámo, jí, oh, Kubo, mám milimetr života, pojď dělej. Je tady u mě, je tady u mě. Kuba se mnou klej, pomoc, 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 Kuba! Ty vole, já umřu. Kuba! Že by si dělej, kde seš, kde seš, kde seš? Kuba! Ty plbou nemi umřem! Ne, kde? Ne, nic. To jsem já, ty idiote. Jo, jsou tady tři brokovnice. Ne, já mám brokovnice. V tady těch barácích jsem ještě nebyl. Brokovnice, jasně. Ale bylo to tu něco? Ne, vůbec. Doufám, že dáme tak dvě hry. Na co to kubeš? Zatím nainstaluje to post, protože bych rád se někdy v budoucnu natočil, že bychom dali. Teďka si budu zlepšit. Jo, teďka prolízám ten poslední, kde jsme... Ne, to je uzina! Kamo, ty vole. Si pojď vzít, ale bez nábojů. Já ti pár dám, prosím tě. Tam vevnitř. Jo, nejvyšším. Si za něco neměli. Já mu budu muset běžet tam tím směrem. Pojď, musíme běžet. A on řekl, mám úplně na prd věci. Sice mám velkou vestu, ale... mám... tak co, běžíš? Jo. Ty běžíš na opačnou stranu? Jaj, Kubo, musíme jít. Já se vracet nebudu, až tam někdo přijde. A víš, že jsem schopný to udělat. Jaký barák je to červený? Tady jsou. Běžíš na opačnou stranu, neběhej tam. Jdeš proti zóně. Jo, tak ti máš už tak na auto. Tak ti pro tebe zrovna jasný.
Jeď sem za mnou. Ježiši, co to máš za šípku, ty vole. Nesarazuje. Ty vole! Dobrý. Já už se celé jde, nechceš se razit, ty paršant. Ale tady jsou v bezpečí. Pokud tam najdeš UMPčko, tak mi ho dáš, jo. Víš, já na UMPčka jsem. Jo, pane. Kam už natáčíme celých 10 minut. To není zlý. Jaký jsou tvý pocity toho? Natáčení. Se svým bláškem. Starší. Ty vole, bomby, zalez. Já taky. O, já si to budu ježit, ale já si budu ježit. Ty parchat, nech to auto zemí. Vykolo prosím, že tebe 50 na bolu ty hajzle. Potem. To je mý auto, ty parchat. Pojď zalez sem do baráku. Teď čeká, když se co stane. Lez, dělej, kamo. Paršan. O, on má snipu. Já bych tě nechal umřít. Au. Ne, prosím. Ale už to nikdy neuděláš, jo? Ani já tobě. Souhlas? A ty bys tam měl mít snipu, protože jsi totální magor. Ty máš velký medkit, já mám 25 malých medkitů. Mám tady skara, ale ten... No, tady si vám na snipu, jestli máš nějaký lepší. Tak tohle co auto už jen tak jezdit nebude. Já vím, no. Co máš za život, Lamborghini? No, Kýdy. Asi už si, asi už brácha si jen tak nezahraje. Nechápu, proč tady jsou otevřený dveře. Teďka brácha asi dlouho neuslyšíme. A asi se od nás odpojí, ano. Stalo se to. Odpojí se. Brácha se odpojil. Takže teďka znamená, že ho budu muset chránit. A nebo si na něho vykašlat. O, týpek. Uefe! Já se nemám počkat. Bohužel u MPčku mám radši než...
Tak vypadá to, že brácha už se asi nevrátí. Či to tady furt užive? A já to nebudu chvílit. Co mám dělat? Ty na knuli, what the fuck? Oh, fuck off. Já se já se vypil. No já si ale určitě. Nebo tě to kafe? Tak, dámy a pánové, vypadá to, že už asi pojedu solo. Brácha ten nož si asi nenavrátí do hry. Asi jo. Já tam čekám na mě. Já moc nebo, zatím, co si tady nebyl, jsi dostal 3 kily za dorad, jo. Ty vole, konečně mám všechno. Čtyřkové, dvojkové. Dvojkové na to jsou sedy. Na to jsou mají. Pospíš. Hraješ? Kecáš. Fakt ty hraješ, ty vole, dobře ty. Jdi tam zpátky kvůl. Tam máš tu mrtvolu a za naším barákem je další mrtvola. A ty se ze mě stane hrobník. Máme tady další nový auto, za naším barákem. A vypni si zvuky, lidi, nepotřebuji slyšet ty zvuky. Halo, tady. Tady, jak jsem já, tak... Jo, tady je UMP. No, ne, já mám skara, to mě stačí. Pojď do baráku, rychle. Ještě chcípnem na bombu a já se tak tady zabiju. Já mu někdo se zaknu pádem. Já mu mám na UMPčku, ty ten. Mám přičovejsku, já mu nenávidím bomba. Dobrý, konečně to je. Se volíluj. Ty práku. A že bys řekl taky díky? Díky. Co máš za zbraně? Tuhle si děláš prdel, ty vole, teď jsou tam lepší zbraně. A kam si dal snipu? Co máš jako druhou zbraň? Kam ho pojď za mnou. Ty jo, uzinu. Kámo, pojď. Tady je. Hele, seď až dolů. Vidíš tam takovou, tu svoji snipu? A tu vedle zbraň? Tak pojď blíž ke mně a bacha auto. Tady to je. Jej, střílej. Bouchne jim to auto, dělej, jdi dál. Máme je.
Máme. Hajzlo. Buk, dobrý. No mě ulepé. Si vem, kámo, tam tu zbraň. Vypadá to jako AKčko. Ne, vypadá to jako AKčko. Si vem a vem si do něho všechny náboje. A ze tvý snipy si vem taky. Náboje. A místo ty tvý maličký, pojď sem a vem si tuhle zbraň. Tuhle zbraň. Já místo maličký. Vem si tuhle zbraň, místo UFPčka a ty druhý. Nevyhazuj ty bílý náboje, do tohohle je ty bílý. Ty bílý nevyhazuje, vem si. Ne, místo ty malý si vem. Jo, počkej, co máš. Jo, místo toho si vem tu. Jo a dobře ty. Teďka si najdi ještě prodlužovák a budeš mít 50 nábojů. Hej kámo, tady už hoří dvě auta. Ty vole. Kámo, dělaj zóna, pojď. Ne, to on to nejde, Kubo. Hej, máš scope nějaký dobrý? Já mám pro tebe dvojkovej. A mě prosím tě nesraz, jo. Já si prdel. Ty vole. Hej, vylez. Máš dvojkový skoup? Já vem si tohle. Já to nepotřebuju. Dej si to na nějakou dobrou zbraň a já řídím. Umíš, doufám, plavat. Jdu, tady není voda. Vyskoč, plavem. Tamhle je zóna. Plav nahoru, prosím tě. Kecáš. Hej, ty smrde. To je loď, ty imbecil. Vždycky se dávej bacha na plíce, jo? A bacha, tě nikdo nesnapne, jdi dolů. O, plíce! Ty vole, malé jsem se utopil. A dohýluj se ty, blbouné taky. Ale nedal jsi se, máš Red Bulla nebo tablety? Tak až vyberem ten loot, tak si dáš. Nebudu tě tady sbírat pak po kouskách. Pa dva lidi! Bacha, ať tě tady nikdo nesnapil. Zvláštní, že to umí plavat. What the fuck? Já nemůžu nahoru. Vem si ty těch 60 nábojů. Ty potřebuješ, ne? A jdem plavat dál. Pojď, jdem na pevninu. Hlavně si hlídej vzduch. Tam je maličký baráček, tak do něho si zalezem. Už je nás jenom už je nás... Ne, 13 lidí proti nám. Vídej si plíce hlavně, ať se neutopíš. Jo. Dobrý. Kde jsi, Kubo? Pojď. Zalezem do tamhle z toho baráku. Bacha, aby tam někdo nebyl, jo? Tady je brokonice. Jako vážně? Dobrý. Ne, to jsem já nebyl. Je v tom druhém baráku tamhle za náma. Vidíš jo? Jsou tam dva asi. Hej, já vylezu a ty zůstaň tady. Hlídej mi záda.
Chceš? Co chcem? Máš pět vejvíc. Koukej se furt do toho baráku. Tam mám týpka. Nejbej se. Dva. Koukej se mým směrem. Mě zabiju tam co? Dobrý, oba dva chcípli. Nelez tam. Nelez tam, někdo je tam snipil. Ticho. Ty vole. Snipa. Nějaká silná. Tady někdo je. A tam napadá airdrop. U toho baráku je airdrop. Už je nás jenom 8 proti nám do lidí. A někdo je tady u mě. Hej Kubo, ty hraješ nebo umíráš? Nejbej se! Zalez! Kubine! Ty imbecile, vidíte, je to po tobě! Ty imbecile! Zalez! Kreténe! Dělej, zalez! Debile! Nevěděl o nás. Teďka u nás ví, kvůli tobě. Musíš jim poslouchat, jinak tady se všichni zažvem. Takže se tady někdo hejbe. Jo, někdo je vedle nás a hej, a leží tady. Dobře, ty máš taky trojkový batoh a trojkovou helmu, jo? Kolikátku? Já mám i trojkovou vestu. Kolikátku máš ty vestu? Dvojkovou. Ne, ty nemáš žádnou. A já jako nemám. Dvojku, dobrý. A bugy, dobrý. Vidím ho tamhle ve okně, on tam bude furt. Už natáčíme dobrých 28 minut. To auto je ve vodě. Někde ho musím utopit, ne? Nějaký už je nějak použitý. No a... Ale to bysme nestihli. Tak jen jsme to stihli a ještě jsme zkoukli loot. Tam je pořád u dveří. Je, no. Jestli byli... Tam nedosko... Mě tam nedohodíme. Já mám. Za chvíli bude zóna. Nejbej se. Jdi od těch dál dveří ke mně. No jasně. Chvílej ty. Kecáš, že jsme chcípli. No jasně. To, pane bože. Protože ty střílíš jako maniak. Mapu ve dvou. Jo. Doufám, že je to bude nějaký blík. Pouštíš to plus hebnem hnedka. Mě nebaví hrát v duech, víš, protože někdo to prostě pojá. Pojď
napiszcie, że klucz nowej super jest. Ja tak ty też radzisz dla mnie to. Tam to nahoře jste nic neviděli, ano? To byste si viděli. Nic tam není stará chvíli. Zatím se dělají na tak tom všem telefonu. Tak se to video. Já žádný video nemám. Já žádný video nemám. Myslíš to video, co jsem musel smazat kvůli někomu? Hele, mám. Poušuš. Jo, konečně, tak jdem hrát. Ty toho mám kuklo. Už tě... Takže už můžeš hrát. Hej, přijmi ten invite. Já přišku jenom klapku. Ty si mi něco měl. Ne! Nět! Tak dobrá, zahrajeme si něco jiného. To hnedka uvidíš. A nebylo to schválně, bylo to omylem. Zkoušel jsem, jestli to jde. Jasný? Takže to ani nesváděj. Takže je to tvoje vina. Zastavit. Tak dáme dneska asi jenom dvě kola. A pak já to půjdu muset jít se stříhat. Kdyby už jsem konečně. Ten má to i kouhavu, to jsem já. Jo no, ty vole, už bychom si mohli stáhnout a udělat novou profilovku na tom kanále. Tam jsem jenom já jako kluk. Vykoplo mě to, co to bylo. Já to mám taky. Já jsem hodil mámu mobil na svoji hlavu. To budu mít takhle uprostřed. What? Já už hraju, co ty? Ty dělej, skákej! Martě, velký bude. Kubo, jej, už jsteš? Veře? Ne. Tak dělej. Mě to vykopal. No tak se znovu naonguj. Tvůj telefon je pomalej. To byla asi zbrklost, takhle brzo vyskočit. No já si začal mít to tečka vnitřka. A fuck off. Můj telefon má ty... Už jsi skočil? Tak to pak. Menší bugy, ale jinak musím najít rychle nějakou zbraň. Jsou tady i auta? Samozřejmě. Každý mapě musí být auta. O, AK! Čau, AK! A dvojkový batoh. Čau, AK! Jak se máš, AK? Co je? Kecáš, že chcípneš. Zales. Zas do díry.
Ty jsi ze mnou, já tě povražím. Jak daleko seš? Ty vole, ty jsi na konci mapy! Oh, já okno kroupě s týma. Jo, dobře ty, teďka ještě abys přežil chytrej. Myslíš, že mě zabije, padl? Jo, zabil jsem ho, vidíš to tam? Jo, vidím. Teď si vyber ho, vem si auto a odjeď ke, přijeď ke mně, okamžitě. Dělej. Si děláš prdel. No, tak si vem motorku a jeď a dělej. Kámo, já mám jenom AKčka. Jeď dál.